Jo, takhle, takže ty jsi mu je půjčil, on tě musí vrátit kvůli tomu, že jinak by ho zabili. Jo, takhle. Ty ve, Niko, ty čekáš mrožené dítě, ne? Veď o No. měsíc rodím. Si Kafu. nevadí, tak hlavně, že je v pohodě, dobré. No hele, tak jestli máš čas a neděláš teďka nic, tak dojď prosím tě na Starku vilu. No jakéž paní, jak se na tom s těma přezdívkami? Máte všichni přezdívky? Mám, to je lepší. 11 měsíců v Marku, zdravím zavináč a zavináč moc M2TVXL, M2TVXL, Dobrý, M2TVXL. už jsem při smyslech. My si čuměl, na čem jsme všem přemýšleli. Jo, že možná tady nějakou dobu nebudu, jo. Tak abych ti to řekl, budeš, když tady vážně nebudu, tak no, nevím, jestli Barney budeš poslouchat, budete možná jde se mnou. Ale... Musíme si zařídit něco pracovně ve Filipínách. Jo. Doufejme, že ne, ty vole, ale... Ale je tam možnost, že ne, ne? Ne. Není tam vůbec možnost. No u tebe určitě ne. Jej, pičo. On mi dává kámo takový haldy, já jsem z toho nervy někde byl. To je v píči. Do Dubaje. A jako fakt ne. A zase to podíval v kluci to letí. Dneska do Dubaje a zítra ráno ve dvě... Na Zanzibar. ...jdeš zpátky na Filipíny, ne? Nejspíš jo. Co budem dělat vůbec, mě se do toho Dubaje moc nechce. Tak tam nemusíš jezdit, já tam pojedu. Já taky. Já to vezmu za tebe. Taky, taky. Já bych možná byl rád, kdyby mi jako nějak odsouhlasíte tu přezdívku. A jako máš? No nevím, napadlo mi, že cíli. Dobře, jak jsi mrdaj, tak zkus něco jiného. To neříkal, že je to jako, na Clarka nemá nikto, no. Daddy. No. Já už to mám jen změněný, neděj taky. Spooky nebo něco takového prostě. Spooky je v pohodě. Jinak Eli, ty si taky musíš vymyslet přezdívku. No, a bavili jsme se, že všechny ženský budou mít, vzhledem k tomu, že někdo si dal delta, tak aby jsme si vás ženský rozlišili, tak budete alfa, beta, ne. Delta, gamma. No, tak si něco vymyslí, víš co? Ono je to alfa, beta, gamma, delta. Však si říkal, že mi něco vymyslí. No, však jsem vymyslel alfa, jsi alfa. No, nejsem. Jaký chytrý má děti, ty máš hrečku, děti. Alfa to je ještě taková počkej. Ta odporná značka, tamhle to nechci být. Prostě, tak budeš Romeo. Jelikož já budu pryč a Barney spíš ne, nebo ne. Kdyby jo, tak prostě budeš poslouchat Barneyho, Nicole a Viktora. S tím, že když budu v píči. Ne, Christose ne. Christose ti skočí na koule. Proč to říkám vlastně jenom mě? Protože už jsi říkal všem ostatním a ty jsi přišel pozdě. Jo. No a neposlouchal jsi snad? Poslouchal. Myslím, že... Ve městě existuje něco jak nelegální doktor. No. Nevím, jestli o tom někdo víte. Existuje, no. Každopádně od této lokaci viděla většinou perečka. Což jakože, že skoro žádný perečko, ale mám jednoho borce, který by bývalý perečko a zjistil tuhle lokaci. Už teda není perečko mega dlouho. A řekl to mému jednomu kámošovi, ta lokace nikdo o ní neví, prodává se v řádech 100 tisíců, možná i miliony. Takže mám na ní kontakt, takže možná by bylo dobré, kdyby zjistíme tu lokačku, jde o to vlastně, že když třeba, jak jsme měli včera kropku, tak prostě kdyby se někomu něco stalo nebo tak. Tak na prostě najdeme skalazí to k němu, jasný. No jasný, no. No okej. Okay. Jak jsi to mohl nevědět něco takového? Nevím, nenapadlo by mě to jako. Čau Lukaši. Jo, nazar. Abych ti to taky řekl ještě rychle, jako jsi tady nebyl, jo. Jak bys tady já tady nějakou dobu nebudu, protože odletím nejspíš, takže budeš poslouchat Nicole, Barneyho a toho Viktora. Viktora, jo, okej. Úplně v pohodě. Kdyby náhodou si něco potřeboval, tak prostě dej za nima, takhle. Jak dlouho odletíš? Já nevím. Dobré. Pracu mě letí, taky poletí. Já doufám, že aspoň, že to bude tak maximálně týden, no. Je mi to, na skole. Já jsem se chtěl zeptat. Ty vole. Ty jsi tomu sněžoku, ale já s tomu haldy jak debil, ty vole. Já vím tak, ne, jak dlouho ti to pracovně zabere, ale já ti nechám se stresovat. Ne, řekni mi to. Přední dům. Bylo tam moc pěkný. To zmeškám to děcko do píči, ty vole. Teplo, drinky, kokosy a takový věci. No, jasný, ve Filipinách to je trošku jiný, vole. A může to být i 14 dní, jakoby. Tam jsou jenom gengy. No, jakoby on tam může být až na měsíc. No, takhle, už jsi byl někde na dovče? Ne. Já jo. Tak to bude jenom dva týdny, to je v pohodě. Já si říkám, já jdu spát, normálně mě z tohle zlé, ty vole. Ještě nechto, zatím se to bude žít. No, to máš asi 10, možná si uvědět. No, narodí. Tam ještě ne, tak to tam drž chvilu tu díl. Narodí se ti dítě a bude říkat táto mě, protože, vole, tebe uvidí až po 10 letech, co bude velký, vole. Ty to je do píči, vole. Jakoby
čas už jakoby tak utíká, ale říkám mi. A tak ty to víš, kolik jsi říkal? No vím to. Tak mi to řekni, ne? Neřeknu. Ty vole, když tak jsem jela domů. Proč jela domů? My půjdeme pro ty nováčky? Jo. Nebo nechceš jít s námi? Jo, no, nebo. Co ti je? Mně se dneska moc nic nechce. Aha, okej. Okay. Tak kdyby něco, jsme na vysílačce. Ale jsem jen prosím papá, něco. Ona teďka nebyla na mítě, takže nevím. A ve městě jsi mi neviděl. No není, teďka není třeba. No, tak asi ne. Dobře, celý den, okej, ale tak co? A když jsi mi volal ohledně toho meetingu, tak taky nebyla ve městě, takže. Ale furt je s tím Tomasem sem a ten Tomas je Německo. Tak tomu je, tak to bude, vole. Dostaň ode mě v klešku a bude. Jednoduchý? To ale bude nefér, to bude dva proti jednomu. Ale keď porodím, s dětskou to nepojdem, proboha. No a ty nemáš na to dovolenou a něco, ať můžeš čuchat. Jdi do píči už, kámo. Já chci, dej mi. Kamo, kde jsi to sehnal? Netej se na věci, který nechceš vědět. A ah, to někde něco. Počkej! Kamo? To je. Já to chci vědět. Kde jsi to Proč to mi vyšitý jméno? To nepůjč mi to na chvilku. Nepůjčím ti to. Půjč mi to, prosím. To ti nemůžu půjčit, kámo. Můžeš. Ne. Nepůjčím ti to, kámo. To neřešte, jakože radši, vole. To potřebuju. Fuzzy. Jo, jinak, jak se líbí můj nový outfit? Prášek můj děda, vole, na poli. Ty vole, ty jsi přišel z britského šlechtiče na farmáře, vole. To vole, si downgrade nul. No ale víš co, jeho styl je, vole, farmářský prostě, ty vole, tričko, v pohodě kaloty, ty kšandy ujirou a pak ty boty ne, kámo. Jsou do terénu. Šlape kopce, vole. Ale meetingy mají být ve formálu, vole, a ty si vezmeš boty do terénu. To máme já meeting, nemám chili, já jdu. Co kdyby náhodou? Jo. Stát se může všechno. Tak třeba náhodou rad pole, že jo? Jo, tak můžeš jít vorat tady. No každopádně, abychom se trošku posunuli, tak 17.15 půjdeme na ten posel 406. Tony tam domluvil nějaký to, potenciální nováčky, které bychom mohli přibrat do rodiny, kteří nejsou úplný kreténi. Kolik jsi říkal? 17.15. Za 9 Ale minut. Ale, postal. 4.06, to je vodopad, jak jsme se fotili, si pamatuješ, jak jsem spadla do vody a zlomil se malem vás. Já jsem já doteď mám to video. I no, to, jak tam skáká Casey, pojedeme tam mé ve full gearu, nebudeme tam nějaký rotit, nebude to jako únos, pojedeme na Tonyho vilu, která je tady jakoby směr paleto, ta, víte kterou myslím, no, ta s tím jemnutým bazénem no, malým. Jakoby máš tam dálnici, to je kostka. Jak tam mám jako dálnici? Ta otvorená vila prostě. No. No, ta kostka. Prostě. Jak tam máme jako dálnici? Jakoby dneska na tu vilu, ano, tam byl úplně jakoby... Takže my je vyzvedneme u vodopáru. A vezmeme na tu vilu, Tonyho. Okej. Okay. Nemáte náhodou někdo bandáž? Kolik? Mám. No jednu, dvě. Tak je potřebuji tak. Mám málo. Tak jo, letím vůbec do toho Dubaje. Bolí mě noha. V 7? Okej. Tak jo, abychom asi stíhali, vzhledem k tomu, že v 6 máme meeting na 515 postála ohledně těch miníček a extended zásobníků, tak bych asi se klidně přivlíkl a chysal už auta, ne? Mm-hmm. Takže jdeme do full gearu, běžte. Má tu kředit karta, tak já počkám na ní a pojedem potom v jednom, jo? Je spadně, prosím tě, Fuzzy. Spadně, prosím. Ne, vole, já jsem si to úplně uvědomil, jo, hele, v klidu. To pak se to schopný. Tak to než mi dovezou, vole. Jdeš se mnou, Zlata? Mohli jsme vzít moje, já mám tady. Já beru terénní, tundru. Jo, musíme mít terénní, asi jo, že? Asi jako ne, ale je to lepší. Tak u mě máme ještě na volný místo, když... No, já se k nikomu přeseru. Volný místo, nechte volný, vole, budeme nabírat ty idioty. To bylo se pravda, okej. Okay. Tak vezme Mergo, ne? No, vezme na co chci. To bylo jak bomba, hoši. No, já nemám úplně výběr z těch aut, víš, takže... Pro pána nevím, Mustanga, Mustanga chci. Jsem mohl tam jakoby vzít Gečka. Lehni. No, jako můžeme, že? Cože? Jo, dovezu. Mě jsem měla vzít Gečko. To jsi mohla, tak vezmem tomu tuneovou tundru.
No, možná tam Mercedes bude víc. No, čiu, my ty auta jsou, když je vůbec nepoužívám, ale. Okay. Protože se necháváš vozit jako správná princezna, ne? No já se nechci nechávat vozit. Tak si vem Gčko klidně a vem toho, Christo se sebou. My jedem to, Mustangem. Mám dvě místa v tundře, kdo chcete, můžete sednout. Vítej ho, Galesu, pozor, kdyby na dobrý. Do prdele. To je u mě tak. Ičo, říkal jsem to. Mám ještě jedno místo v tundře, chcete někdo vzít? Nemá se jindřiš, kde máme s PZ-ku. Dobrý. Já to nevím, kdo seš. Zlato. No. Víš o tom, že máme psa? No. Já ho vezmu, no. Pohodě. Dobrý modrý Subaru se má najedet do zjistu, když se nevadí flugír. Má někdo šperák? Já mám... Nemusíš se návodit z PZ-ku, jedeme jenom k těm vodopárům, nejedeme ani do města na to se. Má očividně dneska mrtvej den, protože vole ty zlumě mrtka, až by vstřel kolo. A kdo to je? Nějaká mrtka, která mě neposlouchá, takže bude fasovat a strašně ode mě a možná mě zabiju. A byl to někdo od nás? Já se jdu kolem, to je, nebo? To byl někdo od nás? Hele. Asi bych měl letenku, protože střílet takový tejzrem do gum by se mělo, ne? A kdo to byl? Nějaká kolina. Někdo v Gčku od nás? No, dobrý, já spíš potřebuji Gčku... auto opravdu takoby. Kolo to mrdám. No, tak to je nějaký hovno pičo, vole, skurvený. Já vím, to za to, ale... Proč jsem veze Tomase? Protože prostě... Dobrý. Kilometr ještě. Aha. Počkej, to byla schár. Dobrý, já no. Počkej, já to vyřeším. No neřeš to, já to vyřeším. Já potřebuji, ale mě to nejede. Dobrý, potřebuji hodit, protože tím, jak musel tady tam kolo, tak nemůžu jezdit. Pojď řídit moje GLS-o, já tě dám. Na svém garáži, to je trošku... Nemusím, že to až, tak jsem nezapnul kam ani IDčko, vole. Napusíme tam. Počkej, teďka vyřešíme to. Ty vole, v tom autě. Kurva. Ty teď jako co? Mám toho pryč. Prosím tě, na chvíli do mě. Pojď na chvíli dovnitř, prosím čo. No tak já jsem to myslím. Ty vole, tomu nemůžeš, nemůžeš sem píst. Ale to... Však jsme ti, však tohle je prostě naše to, že jo? Kratulá byla, že jo? Tak, tak to hodně, no, dobrý. Vy už se jeli? Musíme mu udělat, aby se nepamatoval, že jo? Viktor, vezem tě na vilu. Jo? Mám ho fláknu? Vem ho na vilu, prosím tě. Musíme ho napustit na tom fetaminem. Jaj. Nebude ti dovadit. Nebude, utrpěl nějakou ztrátu, jak bohle. Na vile, přímo na vile, protože z karate nebo pizza. Budeš mít trošku mě rozpadit. Hele, já jdu rozpustit metamfetamin nám rychle do stříkačky. To tady máme ještě, ale. Dobrý, řekni důvod, proč mě budeš poslouchat. Ty kdo tohle? Protože koukej. No, koukám, dobrý, jsou tady sáčky, pohoda. Jeden sáček bude stačit, ne? Dobrý, ale v tom zapíšte. Tenhle jsem skurvený nějaký full gear jsme dělali na začátku a nechtěl jsem to teď dělat, když pospíchám. Já když řeknu, že bude full gear, tak bude full gear. Já to, bohužel mě to je jedno. Můžeš Gčko, já to nemám prostě. On se tady hrotí za. Tak ty jsi taky dobrý. No, tohle nebolí. Kdo to je? Randa, nebolí ho to, střemo dokole nebolí to, vole. Kdože to je? Míro od tebe bárny. Řekl, že k tomhle s bárem, tak to použije asi od tebe, ne? Identifikuj se. Masku dolů. Kurva, toho psa jaký zastřelím, píčo, neotravuj. No. Tak co? Masku dolů. To je přilepený, jo, ta maska očivně. Tak mi sundej. No už byla fundána. Jo. A? Je brýla. Povídej. To je chrys, ne? No, ano. No, dítě jo. Proč nemáš full gear, píči, ti může kdokoliv dát? To jsme dělali na začátku. Ale to je light gear, to je light gear. Kdo mi to řekl? Teďkon mi to řekl tenhle ten a já nemám čas, říkám, že se teďkon nechci převlíkat. Však si říkal, že stejně poletíš pryč, dělo... tak nemusíš jednotně no, s náma, ale jenom pro nováčky. A teď jo, teď jsem říkal, že jsme mohli jet k Tonymu, potom se převlít až po těch nováčkách a potom jste mohli jet tam, že jo. A to je jedno, jakoby to... Ale my jedeme rovnou já... pro ně, protože nestíháme, že jo. No teď v klídku, no teď právě, že jo. Dobrý, odpotej ho a by si lehnul, vole. Já ještě převlíkat a tohle... By si lehnul a schladit se. Takže jedem nebo jak? Pojedem no, jenom se tady musí vyřešit tady ten s tím pytlem toho na hlavě. Protože Skarle to dovezla prostě k nám, vole, když jsme ve full gearech. Takže to nešel pro nižší stříkačku, napustíme tam fetaminem. A trochu mu promíchá hlavu, víš? Chudák. No, to jsem super. Aspoň si užije. Máme trošku zpoždění, co? Lech se. Jo, budem to mít všechno naknout dneska, no.
Kurva. Já jsem tam ještě nahazoval, vole, protože jsem viděl přesně, že máš ti hodit ten outfit, pojď. Že jsem viděl tyhle masky. Ne, počkej, hovno. Nahazoval. Ty, po mý pravici, běž mi hodit ten outfit, dáme mi jinou masku. Pojď. A Andělku? Hm. Běž hodit Scarlett ten outfit, ať to má taky. Ten ženský. Cože? Běž hodit Scarlett ten outfit, ať má ten ženský taky. Jo, okej. Okay. Tak dám. No to nejde na to. Šestý on za půl hodiny půjde, no to... Jo, a jo. No možná zadý, na šestou, jo, s tím pomoct? Ty vole, ty. Lucy, ty seš hlava. Ne, jenom mi ho drž. No píchej jak malou kurvu. Drž normálně, jenom. Pěkný gečko, Andělku. Jestli se pomoct, tak to bude bolet víc. Komprende? Dej mu to aspoň do nejak, nepáš Peťa. Ne, jenom mám mu to píchni do toho, vole. Sedni si v klidu. Oj, neříkej co to. Co se děje? Sedni si, kurva. Oj. Zasedni na tu prdeo, vole. U toho nechci být. Hlavně, že by, vole, trhala vlasy, střílela hlavy, vole, ale i ničí stříkačkej sere. No. Kuchat, řezat, střílet klidně, ale tohle ne. Hej, Vane, o jaký věci jsi mluvil? Myslíš, že tady je vůbec? V šedníku? No, podle mě já jsem je viděl jako jenom na tom, na... Víš, co se mi na tvém tom velkém autě líbí? Co, ta jak barva? Je obrovská, má to mini kolečka. Uklidni se! Ale koukejte! Však má velký kola! Jakože... No... Ne, nemá to. Tam se nevejdou větší, že jo? Ty koukej, jak je to tam naknout. No, ale vypadá to komu. Já mu jdu ještě hodit outfit, jo? Komu? Nevím, ten kdo chtěl. Já mám jinou tu přilbu, nevím proč. Ježišmarja, ale rychle. Kurva, to si opět. Yes. Tak šup. Ale někdo tři kilovky mi hoďte. Cože? Na, protože mám akcelery maximálně. Má 3 kila? 3 kila. Ježišmarja. Je debil. Kam kdo to je? Pěkně. Asi bych ustoupil radši. No. Později, pať tam, pať. Ještě dál, udělej, já nechci umřít. Co mi nemusíš nůže, vole? Dobrý, on měl helmu. Dobrý, vem toho do auta. Kdo jel se mnou v autě? Vem toho k nám do auta. Vyhodíme po cestě. Yes. Jde někdo se mnou? Ellison má když tak to gečko volný, jo? Tak kdo chcete, můžete jít s ní. A čekejte u brány, ještě JJ šel s tím, s Luisem pro outfit. Pojdem, už mám. Ok, tak čekáme u brány. Jak tam budete všichni, tak zařvěte na vysídlačku. Někoho bude spát, jo, když tak jde na jeru. Cože? Někoho bude spát. Tak jedem, ne? Ať to stihnem. Jo, a jestli potřebujete natankovat, tak můžeme na benzínce, ale možná bych to skipnul, protože je to jenom jednu míli tam a jednu míli zpátky, takže... No, máme 22%. No, tak si tam natankujeme, my počkáme za benzínkou na té cestě, jo? Je prázdná ta benzínka. Je? No tak jste piči. Jo.